Gabriela Pantučková po vítězství v druhém kole tady na ITF turnaji v Jablonci nad Nisou, když porazila ve dvou setech bulharskou hráčkou Anny Vangolovou v poměru 6-0 6-1. Tak Gabino, jak byste to dneska zhodnotila, ten rychlý zápas? Bylo to hodně rychlý dneska, taky počasí bylo hodně špatný, takže jsem se snažila hrát, abych tam byla co nejkratší dobu. Hrála jsem dobře to, co jsem potřebovala, takže jsem spokojená s dnešním výkonem. Co rozhodlo podle vás? Soupeřka dělala hodně chyb a měla jsem dobrý servis, hodně jsem si uhrávala lehký míče, takže jsem si věřila, věřila jsem si i na rychlou aktivní hru, takže jsem pár míčků zabila a dobrý, myslím, že. Super, jste se celkem povolila 19 míčků, z toho 4 byly v tom jednom prohraném gemu, tak tady s ním asi hodně spokojenost. Ano, jsem ráda, no, že jsem to dneska zvládla tak rychle, protože říkám, počasí dneska nic moc a tak jsem ráda, že to mám za sebou. Tak jo, díky moc.